Dnešní zápas Sigmy proti Dukle nabídl snad úplně všechno. Viděli jsme žluté karty, červené karty, góly, jeden z trenérů přišel o hlas a na hřišti dominoval opět Jan Kliment. Diváci, kteří se při úvodním hvizdu zapomněli v útrobách stadionu, mohli litovat. Dukla chybovala v rozehrávce a ve 29. vteřině vyslal tvrdou ránu z vápna Jan Kliment. Svou levačkou propálil vše, co mu stálo v cestě. Připsal si 8. gól v 8. zápase tohoto ročníku šance ligy. Tak je to krásný, ať už tady v Olomouci nebo někde jinde. Já jsem rád, že se mi daří zatím tak, jak se mi daří a že ty lidi to vnímají a doufám, že je to baví. Zápas začal nabírat na obrátkách. Na začátku 4. minuty vybojoval Šebrle míč, vyslal Mešanoviče do úniku a ten byl faulovaný. Adam Dohnálek zatáhl za záchranou brzdu a po důkladném zkoumání bylo jasno. Teplou vodu ve sprše určitě stihne. Červená karta. Tu situaci nevyhodnotil dobře, chtěl tam zbytečně předskakovat a útoční Dukly to využil chytře. Dukla se díky početní převaze začala dostávat do ohrožení brány. Jedno takové zakončení předvedl Martin Ambler, dobře překonal postavenou zeď. Stopen byl však proti. Na počátku 42. minuty Štěpán Langer dobře vypíchl balon v rozehrávce. Filip Lichý se dostal do těžkého souboje, kde o pár centimetrů byl pozdě. I teď vstoupil do hry VAR. Hlavní rozhodčí Filip Kotala změnil své počáteční rozhodnutí. Červená karta i pro Duklu. Druhá půle nezačala v tak výrazném tempu jako ta první, i když scénář byl úplně stejný. V 59. minutě si po rohovém kopu našel prostor ve vápně Jan Kliment a jak tomu u něj v posledních týdnech bývá, tak se nemýlil. Propálil vše, co mu stálo v cestě. Je to 4. zápas z 8, kdy se Kliment trefuje dvakrát. To vnímám, že na tom domácím stadioně se mi hraje líp. Samozřejmě byly tam zápasy na Slávy v Plzni, kde to bylo extrémně těžké a hraje se samozřejmě jinak proti těmhle soupeřům. Lepí mi to, snažím se myslet, aby se mi to nezastavilo a zatím se to nestalo, takže já můžu být jenom rád. Jakoby se Olomouc sama ukolébala a usnula na Vavřínech. Po chybném odkopu posunul Martin Douděra na Jakuba Řezníčka. Ten prostřelil stopena a připsal si 97. gól v nejvyšší soutěži. Chtěl jsem si to oběhnout, protože mi ten balon šel do prostoru, tak jsem si to chtěl oběhnout a obalit, ale pak šlo to naštěstí pod gólmanem, vyběh a naštěstí tam spadlo, ale to škoda, mohli jsme dát ještě jeden a bylo by to veselější. Vzhledem k tomu, že k žádnému dalšímu výraznějšímu ohrožení branek nedošlo, skončil zápas rozdílem jednoho gólu. Žluté karty se zastavily na finálním čísle 9 a červené zůstaly u dvou. A dvougólový střelec Jan Kliment tak mohl slavit se svojí rodinou. No tak na to se zvyká asi velice rádo. My jsme samozřejmě za to šťastní, že je takhle produktivní, že se mu podařilo dát dva góly a jenom aby mu to vydrželo. V průběhu zápasu ztratil hlas, jak můžeme slyšet, tak jste vůbec připravený na vítězný pokřik? Jo, tak to souvisí s těma emocema, s tím, že my prostě tím zápasem žijem, ale já věřím, že Lesivky se dají dohromady. Za ty tři body to stojí. Myslím, že chyběla ta větší důraz do 16. Nemáme takový hráče, který se tam dovedou nacpat, nejdou do toho rizika. Bojíme se, samozřejmě musíme na tom pracovat. Řezníček je jediný nebo jeden z těch typů, který by nám v tomhle tomu mohl pomoct. Doufám, že ta branka mu pomůže a nám celkově do těch zápasů pomůže. Sigma Olomouc s Duklou Praha hrála nakonec v konečném skóre 2-1. Jan Kliment je z 9 góly nejlepším ligovým střelcem. Olomouc získala ze 4 domácích zápasů 10 bodů. A Jakub Řezníček vstřelil první branku po letním příchodu do Dukly.